All Training Cycling Academy cykloškola Vojtěcha Berana. Tréninkový rádce. Jak předejít svalovým křečím? Křeče si většina cyklistů nejčastěji spojuje s nedostatkem tekutin. Nicméně, příčinou bolestivého stažení svalu, které znepříjemní či úplně znemožní další pohyb, může být i něco jiného. V dnešním díle All Training Cycling Academy vám prozradíme, co všechno byste měli udělat, abyste se této nemilé situaci vyhnuli a křeč nedostali. Klíč spočívá především ve správném a úměrném zatížení organismu, protože jen málo sportovců se může pochlubit nízkým zastoupením iontů a všech látek potřebných pro ideální cyklistický výkon. Říká se, že univerzálním lékem na křeče je hořčík. Nejenže vám ho obvykle doporučí známí, nejrůznější reklamy, ale i mnozí lékaři. Hořčíkem nelze nic zkazit, ale v mnoha případech ani vylepšit. Křeč je totiž vždy následek celkového souboru chyb, které vyústí v bolestivé stažení inkriminované tělesné partie. Křeč jako následek neúměrné intenzity zatížení, vyčerpání, chladu, nemoci a stresu. Nejčastější příčinou křečí je neúměrné zatížení a únava. Takové křeče důvěrně znají netolik trénovaní amatérští sportovci, kteří nejsou dostatečně připraveni na pravidelnou zátěž. Tak horlivě se snaží vyrovnat dobře připraveným sportovcům, že velmi rychle spotřebují zásoby minerálů. Při zátěži vyčerpají energetické mechanismy, které zabezpečují přesuny minerálů do svalů. A první formou obrany svalů při jeho vyčerpání je právě obávaná křeč. Křeče může u neskušených sportovců způsobit i velký úbytek tekutin, jejímž důsledkem bývá nerovnováha iontů v organismu. Mezi další příčiny lze zařadit prochladnutí, těsné oblečení či špatný pohybový vzorec sportovce, který přetíží a rychle unaví opomíjené a oslabené svalové partie při novém nebo špatném pohybu. K tomu může dojít zejména u cyklistů, kteří budou měnit poset na kole. Každý sval je schopný efektivně pracovat v určité délce a směrem k maximálnímu prodloužení i zkrácení jeho síla klesá a pravděpodobnost křečí naopak vzrůstá. Optimální fixovaná poloha je individuální. Co je vhodné pro jednoho, nemusí vyhovovat druhému. Křečemi často trpí právě silově rychlostní a zejména vytrvalostní sportovci. Příčiny opakujících se křečí při sportovních aktivitách, jako jsou běh, cyklistika nebo plavání, mohou však být i závažnější, než je chlad nebo velmi těsné oblečení. Křeče mohou být i následkem chorob či celkově stuhlých svalových řetězců. Ideální je navštívit fyzioterapeuta, který vás podrobně vyšetří a odhalí příčinu svalového spazmu. Podíl na vzniku křečí může mít i souhrn vlivů metabolismu a svalové práce, například nerovnováha důležitých krevních minerálů, jako jsou sodík, draslík, hořčík a vápník. Opomenout bychom neměli ani dostatek kyslíku ve svalech a jejich zakyselení při správné trénovanosti sportovce. Na vznik křečí může mít vliv teplo a chlad, které tělo také výrazně ovlivňují. Jak předejít křečím? Pravidelně a systematicky trénovat s úměrnou intenzitou a dávkováním zatížení. Dodržovat pitný režim. Provádět správný stretching. Vyrovnávat disbalance při jednostranném zatěžování těla a pravidelně uvolňovat zatěžované partie. Svalové partie na kole správně zatěžovat na správně nastaveném posedu od profesionálního fitera, který zohlední veškeré individuální dispozice jezdce. Hlídat si termoregulaci v organismu. Eliminovat prochladnutí a naopak přehřátí organismu. Zajistit dostatečný a vyvážený přísun minerálů a stopových prvků. Vhodně se oblékat a dbát na prevenci. V příštím díle All Training Cycling Academy vám prozradíme, jak informace ze všech dílů pospojovat dohromady a organismus zatěžovat při tréninku po celý rok. Celým dílem vás provázel trenér první třídy, magistr Vojtěch Beran. Zjistili jste, že nechcete ztrácet čas omily a chcete si správně a efektivně zvyšovat fyzičku, redukovat hmotnost a cítit se lépe? Neváhejte, přidejte se k nám a pod dohledem zkušených odborníků začněte žít zdravě, trénovat chytře a užívat si cyklistiku naplno a s radostí.